této disciplíně v tomto finále uvidíme na dráze číslo 1 Terezu Martinkovou, Bohemian z Praha. Na dráze číslo 2 Poplave Kristýna Štenderová, Klub sportovního plavání Kladno. Na dráze číslo 3 Anna Kolářová, Bohemian z Praha. Na dráze číslo 4 česká a dorostenecká rekordmanka v této disciplíně Lucie Svěcená, SK Jazzmeni Žatec. Dopoledne v semifinále plavila čas 27.48. Na 5 Petra Chocová, Plavecký klub Česká Lípa. Na 6 Simona Balmrtová, Slávie Chomutov. Na 7 Barbora Janíčková, Plavecký klub Krokodýl Brno. A na 8 Dominika Smutná, Klub sportovního plavání Kladno. Český rekord drží právě Lucie Svěcená. Ten dorostenecký i ten dospělácký má hodnotu 26.77. Poprosím o klid před startem. Klid před startem. Těsně před cílem vypadá to z mého pohledu na Lucku Svěcenou. Je to tak 27.30, výsledný čas v cíli. Na první pozici ještě počkáme na potvrzení výsledků. Na druhém místě Simona Balmrtová 27.39 a Anna Kolářová 27.48.